tomto díle ještě zůstaneme v Panteonu. Tentokrát se podíváme na dva krby, které jej zdobí. Krby, těm vlastně věnovala stavba velikou pozornost. Bylo to zejména kvůli tomu, že na tlně do těch nástavců, které mají trošku podobu jakýchsi oltářních edikul, byly umístěny původně bysty císaře a císařovny, čili Františka Josefa I. a Alžběty známé jako Sisi. To byly nádherné bysty právě z toho karelského mramoru, které zhotovil vynikající český sochař Antonín Pavel Wagner, který pocházel ze dvora Králové, ale působil ve Vídni. A ty bysty, ač teda nádherná výtvarná díla, tak po převratu v roce 1918 z pochopitelných politických důvodů byly odstraněny a nahrazeny bronzovými bystami jiných osobností a významných pro českou a slovenskou vědu. Jinak ty oba krby, které jsou tady proti sobě, tak mají ještě tu zajímavost, že to vlastně skutečné krby nejsou. Tam se pochopitelně nemohlo topit dřívím, taky k tomu nikdy nesloužili, ale to ohniště v úzovkách sloužilo k tomu, že tam vlastně ústila šachta s teplým vzduchem, protože budova Národního muzea měla celkem zajímavé vytápění tím, že dole se nabíral do kotelny vzduch, ten se ohříval a důmyslným systémem kanálu se pak vháněl do jednotlivých pracoven, ale i výstavních síní a i do Panteonu. Takže Panteon byl vlastně právě těmi krby takto vyhříván. Mělo to ovšem tu nevýhodu, že tím, jak ten vzduch vlastně vířil a byl nabírán bez patřičných filtrů, tak do těch muzejních prostor, zvláště tedy výstavních, se dostával i prach, což je největší nepřítel muzejníku. Takže později ve 30. letech tenhle ten systém toho vytápění byl nahrazen klasickým ústředním topením.